Hello there, tady Hereslor z Damehru.cz a chtěl bych vás pozvat na dnešní stream od 20.00 na Twitch Hereslor.cz.sk. Nebo jednoduše, podívejte se do popisku videa. Pro úspěch, který byl v pondělí nebo v úterý, nebo teďka kdy to bylo, bylo to v úterý, pardon, si budeme pokračovat v Minecraftu. Ale máme čtvrtek. Byl tady jeden den. Za ten jeden den se toho v tom Minecraftu změnilo enormně. Protože jsem jaksi vzal partu a zašli jsme tam něco stavět. Ne jako, že my jsme postavili něco majestátního. Ale postoupili jsme v podstatě s technickým strojem Minecraftu tak, že jsme připraveni jít na draka. Ale to nás dnes nečeká. To nás čeká v pátek. Dneska se podíváme, nebo spíš mám tam takovou jednoduchou rozdělenou práci. Budeme tam připravovat stavbu hradu. Neboli jdem začišťovat oblast. Takže dnes dorazte od 8.00, neboli od 20.00 na Twitch Hereslor.cz.sk.